Krásný den. Dnes mám opět jednu smutnou vztahovou otázku, na kterou budu odpovídat a ukazovat východiska a inspiraci. Chtěla bych se vás zeptat na jednu věc. Můj muž mě podvedl a chce se rozvést. Už ke mně nic necítí, nebo necítí to, co dřív, a vidí tohle jako jediné východisko. Hrozně moc věcí mu na mě vadilo, akorát i se mnou nekomunikoval. Má obrovské problémy v komunikaci. Teď už je odstěhovaný a už s námi máme 16-měsíční dceru, nebydlí. S milenkou prý ale není. No a zpět k věci. Myslíte si, že by i v našem případě měl cenu retreat pro páry? Já bych do něj moc ráda šla, ale nevím, jestli to už není pozdě, když jsme v takovém stádiu. Ptám se první vás, než bych manžela začala přemlouvat, ať zkusíme ještě tohle. Tak já na to odpovím a současně přidám ještě nějaké doplňující další informace. Co bych chtěla říct na prvním místě? Když máte 16-měsíční dceru, tak jste statisticky v období vztahu, které bývá jedno z nejkřehčích, protože je to opravdu pro drtivou většinu rodičů zátěžové období, razantní změna životního stylu, emoce, zpravidla i ztráta soukromí, jak osobního, alespoň pro ženu většinou v tomhle věku dítěte, a současně i toho soukromí partnerského. A to je opravdu takové podhoubí pro to, aby případně vyeskalovaly určité dynamiky ve vztahu, které jsou konfliktní a kritické. A je to zkrátka období, které je jaký dělané na to, abychom případně mohli podlehnout tomu, že si vlastně říkáme, tak já nevím, najednou to kouzlo, co mezi náma bylo, už je to pryč. Muž si třeba říká, no, žena je pořád nevyspala, je protivná, už tady běhá jenom v teplákách, pořád po mně něco chce. Vlastně je to opravdu, ne pro ženu i pro muže, je to ztráta toho života, který jsme měli předtím. A někdy to můžeme interpretovat jako, že se něco pokazilo ve vztahu. Ale ono je to hodně dáno podmínkami toho vztahu a té rodiny a i tím, že pro většinu párů tam vzniká velmi málo podpory ze strany babiček, dědečků, hlídaček a tak dále. A tím pádem je takové obrovské množství péče a práce a zůstává v rámci té malé rodiny, té mámy a táty, a často jde hodně, hodně za tou ženou. Tak to je takový nadhled, abyste věděli, že když procházíte takovéhle období, kde je jedno malé dítě nebo pak třeba dvě malé děti, tak to opravdu bývá velmi zátěžové a statistiky velmi jasně vypovídají o tom, že tady je hodně párů v krizi a hodně manželství se třeba právě i v téhle době rozvádí. A proč to říkám? Říkám to proto, že to do značné míry vůbec nemusí souviset s tím párem jako takovým, ale spíš s tou životní situací a třeba s určitou neznalostí, jak reagovat na krize, které v tomto období přichází. A v lepším případě vy, i když je to náročné, tak nějakým způsobem jdete skrz a hledáte cestu znovu k sobě. A když nevíte kudy kam, tak se může dít to, co se děje teď v popsané otázce. Muž říká, já jdu pryč, jo? Jdeme od toho, nemá to cenu. Tak já bych k tomu chtěla přidat takovou jinou perspektivu. Jedna je z roviny vztahu a co můžeme udělat jako pár. A druhá rovina je ale i co můžu udělat já jako jednotlivec, jako člověk sám za sebe, i když třeba ten partner nespolupracuje nebo partnerka nespolupracuje. Tak. Když se podíváme na tu párovou rovinu a tady odpovím na otázku, jestli má smysl jedna retreat pro páry, jednoznačně. Pokud k tomu najdete vůli i na té druhé straně, nejenom tady v danou chvíli říká žena, já bych do toho šla, a mám na muže vůbec nějak tlačit, mám na něj naléhat, mám se pokusit, abychom přijeli. A já říkám jednoznačně, kdyby aspoň trochu tomu byl svolný, že někdy ten partner nechce, nemá to cenu, už to nemá cenu a tak dále, ale pokud by jenom trochu byl svolný, tak určitě přijďte, doražte, protože vám to dodá obrovské množství věcí, které vám vlastně v té zkušenosti partnerství můžou chybět. Jak zacházet s emocema ženy? Jo? To je pro muže velká otázka. Co dělat,
když je protivná, když mi něco vyčítá, když je frustrovaná, když je smutná, já nevím kudy kam. Jo? A vlastně muži volí buď to strategii nějaké rozepře, konfliktu, vysvětlování, anebo právě i úniku. Jdu pryč, radši tam nejsem, radši díl zůstanu někde jinde, když je protivná, jdu se projít a tak dále. Což samozřejmě vytváří větší a větší odstup ve vztahu a odcizení a bolest a to nechceme. Takže to je jenom jedna z více věcí komunikace, která byla zmíněna v otázce, jak komunikovat. Ono to z velké části souvisí i s tím, jak komunikovat svoje potřeby, nejenom komunikovat ve smyslu ty si tohle, ty si tamto, ale komunikovat v rovině takhle se cítím a případně tohle potřebuju. A současně komunikace znamená i naslouchat. A naslouchat všemi senzory, nejenom slovům, ale naslouchat řeči těla, zapojit do toho vnímavost, zkusit se opravdu vžít do role toho druhého. A tak to je další velmi důležitá oblast. A pak je tam polarita mezi mužem a ženou, která se někdy vytrácí třeba tím, že žena najednou začne zastávat toho moc a tak jako vlastně stvrdne a stuhne určitým způsobem a má víc té maskulinní energie a může jít někdy i v sebeobraně do takového, to zvládnu sama. A tak dále. Takže toho je spousta. No a v neposlední řadě je tam kapitola tělesné intimity, milování, kde může vznikat nelad a v období poporodu často vzniká nelad, kdy třeba žena, pokud má potřebu kontaktu a není úplně umazlená z toho miminka a chce spát a spát a spát kdykoliv může, kdykoliv má příležitost, tak pokud chce nějaký kontakt, tak pro mnoho žen je to kontakt ve smyslu spíš takové jako jemnosti, obětí, mazlení a nebo nemá chuť na nic. A tam se partner může cítit nemilovaný ve výsledku. Když žena říká a ne, a nemám chuť, a nemám náladu a potřebuju se vyspat. A vlastně když tam delší dobu začne chybět to intimní propojení, sexuální propojení, tak ten muž, kromě toho, že se v něm může skládat sexuální napětí a je pak takový protivnější, nerudnější, a to samozřejmě platí na druhou stranu pro ženy, jo? Ani ženám, když jim říkáte, ne, nech mě bejt, nemám náladu, taky začne bejt steklá, frustrovaná, zraněná a tak dále. Ale tohle, když popisuju tu poporodní situaci, tam je to spíš v té opačné dynamice, kdy není to tak vždycky, ale o něco častěji muž chce a žena třeba fakt nemá kapacitu, nemá náladu, nebo je tam nějaké poporodní zranění, a je to i bolestivé a podobně. No každopádně ten muž se pak může cítit takový odmítaný a nemilovaný. A určitě stojí za to, jenom zmiňuji některé střípky, abyste měli představu, fakt stojí za to poznat tu dynamiku, co všechno je součástí vztahu, jak často si nerozumíme, a hlavně ale začít dělat věci, které nás zbližují. A o tom je retreat pro páry. On je o tom nejenom něco pochopit, ale začít dělat věci, které nás dávají blíž sobě po rovině emocionální i fyzické, aby tam bylo víc intimity, duševní i tělesné. A spolu s tím, jak napomáháme té blízkosti a intimitě, tak se začnou otevírat a čistit věci, které ty intimitě bránily. Zranění, naštvání a tak dále. Jo? A to vlastně odkládáme ven. Tak to je v podstatě to, co se děje na retreatu pro páry. A když tak jako v otázce ženy někdo váhá, máme vůbec jet, máme tak hodně rozhozený vztah, vůbec zvažujeme, jestli být spolu, nebo jeden odchází, má to vůbec smysl, tak já říkám ano, protože můžete být jedni z mnoha, kteří najednou zjistí, kolik mezi váma bylo citů a pořád je citů, a že to jenom bylo zastřeno tím stresem, tou frustrací každodenního dne, až vlastně si říkáte, tak já vlastně vůči tomu druhým už nic necítím. Ale ten cit tam často bývá, akorát bývá pod povrchem těch zranění. A to vy vlastně během toho jednoho víkendu můžete prožít. A zažila jsem mnoho párů na retreatech pro páry, které učím už, kdy od roku 2005 byl někdy první, takže to jsou desítky, ne-li stovka kurzů, protože je děláme mnohokrát do roka a tisíce lidí, kteří tím prošli, tak někdy tam prostě přijede pár a to samozřejmě vidíte, jak tam takový, jako, takový uzavřený, od sebe oddělený, moc se na sebe nedívají, sedí divné metry od sebe
A pak během toho jediného víkendu zpravidla kolem soboty odpoledne a nejpozději v neděli ráno sedí žena přitulená do toho muže v blízkosti, jsou tam doteky, je tam propojení, takže ono k té změně může dojít v rámci velmi krátké doby. A i když to není cesta jenom jako procházka růžovým sadem, jo? Ono je to jako odpracované, ale tyhle změny jsou naprosto zcela možné. A určitě to stojí za pokus. I kdybyste si nakonec řekli OK, tak byl to pokus a nepomohlo nám to, tak je to prostě víkend. Víkend vašeho života, který může zásadním způsobem změnit váš vztah a zachránit vás před rozchodem, před rozvodem, před rozpadem rodiny. A z mýho pohledu v drtivé většině případů párů, který se rozhodnou, že tak jo, tak něco zkusíme, to znamená, že je tam vůle, jo, je tam aspoň vůle, i když neví kudy kam, tak je tam obrovská šance, že se vám opravdu změní to dění v tom vztahu zásadním způsobem. Jo? Taková ta změna těch 180 stupňů, kdy najednou wow, jako milujeme se, je to krásný, chceme být spolu a pak už se vlastně jenom díváte v tom každodenním životě, jak to udržovat, ale máte k tomu nástroje, máte k tomu tipy, máte najednou nový úhled pohledu a dostanete instrukce, jak to udržovat i v každodenním životě a rozvíjet dál. Takže to určitě stojí za to. A je mnohem častější ve společnosti, že od sebe páry jdou, protože prostě neví, jak být spolu. I když by chtěli, ale neví, jak být spolu a nezraňovat se. A to stojí za to prozkoumat a pozměnit. A já jsem slíbila, že promluvím ještě o jedné cestě. Ve všech fázích partnerského rozvoje, ať už je to vztah, který krachuje pomalu, a nebo i vztah, který je dobrý, tak stojí za to dívat se, kromě toho, že podporujeme vztah a dál ho rozvíjíme, tak stojí za to dívat se i na to, jakou cestu jdeme každý individuálně jako žena a jako muž. No, protože ten vztah je o to bohatší, o to plnější, čím silnější a ukotvenější jsme každý sám v sobě. My velmi často na partnera nebo partnerku klademe až přehnané nároky, jo? Nebo tam máme takovou silnou emoční provázanost. Obrovsky nás zraňuje, co partner dělá, nedělá. A přitom bychom si to nemuseli brát osobně, protože to třeba ani nesouvisí s námi. A býváme do těch vztahů takový hodně zapletení. No a přineseme velkou úlevu a podporu do vztahu ve chvíli, kdy začneme pečovat i o to svoje vlastní stabilní ukotvení. A začneme se starat o to, co můžu udělat pro to, abych žil nebo žila plnohodnotný život, který mě dává smysl, i když je v mém životě vztahová bouře, i když jsem o něco přišla, jo? Ať se děje, co se děje. A to je vlastně to, že se díváme jenom každý sám na sebe a díváme se, jak podpořit sebe v tom životě. A ne ve smyslu egoismu, nebo dalo by se říct zdravého egoismu, který ale není jako sebestředný, je to spíš taková péče o sebe, která způsobí, že mám větší kapacitu být víc i pro ostatní. No, je to v podstatě ta cesta toho oka, já se postarám o sebe, abych tu mohl nebo mohla být pro druhé. V kontextu ženy to znamená, já se potřebuju postarat o sebe, odpočinout si, zajít si na masáž, a vnímat svoje pocity, vnímat a naplňovat svoje potřeby, abych mohla být svěží maminkou, odpočatou partnerkou, vnímavou vůči svému okolí a tak dále. Protože když jsem nevyspala, když jsem ve stresu, když jsem přepracovaná, tak já tam nejsem dost dobře ani pro děti, ani pro muže, ani pro kohokoliv dalšího, protože tam nejsem ani sama pro sebe. Jo? A to vede k vyhoření. A co se týká ženy, tady je trošku jiný fokus pro ženy a pro muže. Co se týká ženy, tak tam je velmi důležité dívat se na to, jak se můžu víc uvolnit, jak můžu povolit, jak se můžu víc radovat ze života, jak můžu najít potěšení ze života, jak se můžu cítit dobře ve svém těle. A na to jsou odpovědi pro každou ženu malinko jiné, podle toho, i v jaké fázi se nachází a tak dále. Pro někoho to může znamenat jenom potřebuju se víc vyspat, potřebuju dělat méně práce v domácnosti, potřebuju podporu a tak dále. No a
Pro ženu opravdu to téma je hledat si cestu k tomu, jak se můžu uvolnit, jak můžu sama pro sebe čerpat radost a jak můžu dát víc radosti a potěšení do svého života. Jo, to je takový ženský úhel pohledu, který velmi podporuje ženskou sílu, ženskou tvořivost, ženskou svěžest a ženskou záři. A to je to, co způsobuje, že jako ženy jsme pak darem i pro všechny ostatní, právě pro tu rodinu, pro děti, pro muže, pro kohokoliv dalšího, s kým přicházíme do kontaktu. Takže je to péče o sebe, která způsobí, že i naše přítomnost pro ostatní je darem. A co se týká mužů, ten fokus je trošku jiný. Tam to není tolik o tom, jak se víc uvolnit a potěšit, i když samozřejmě, pokud nějaký muž je totálně vyhořelý, maká, prostě je pořád jenom v práci, jede na výkon, nikdy se nezastaví, pak to může být i o tom, jak se uvolnit. Ale v zásadě ta cesta není tolik o uvolnění a jak se uvolnit a jak si víc užít, ale to, co podporuje muže v jejich síle, je disciplína, řád, třeba i nějaká fyzická aktivita a vyloženě posilování svalů. Jo? A současně, jak pro ženy, tak pro muže, je to i síla toho ženského a mužského kruhu, nebo té ženské a mužské sítě. A teď nemyslím takový ten archetyp jako slepice a nebo takový to v hospodě, no, ta tvoje stará, viď, no, to je kráva, tak se na ní vyser. Jo, tak to tady o tom nemluvím, ale mluvím o skupině žen a nebo mužů, podle toho, jestli jste žena nebo muž, kteří vás současně podpoří, ale mají takový ten jako záměr rozvíjet svůj život vědomým způsobem, nejenom nadávat a stěžovat si, že jsem oběť okolností a podobně. A v tom je taky veliká síla, že hodně ukotvení najdeme právě jako mezi těmi svými, jo? To znamená žena mezi ženami a muž mezi muži. A tohle bychom si měli dopřávat taky jako součást života, protože to tvoří důležitou část naší spokojenosti, našeho ukotvení. Máme i podporu, když potřebujeme a současně dokážeme být podporou pro ostatní a náš život díky tomu dává větší smysl. Tak bych doporučila obě ty roviny opečovat. Jo? Jedna je ta rovina vztahu a jakmile to jenom trošku jde, uděláme něco, jedeme na kurz pro páry, nebo minimum, jo? Stáhněte si z mého webu videoseriál zdarma 3 klíče pro naplněný vztah a udělejte ty první 3 jednoduchý kroky. No a druhý směr je vyživuju sebe. A někdy zjistíte, já vůbec nevím, co to je. Já vůbec nevím, jaký to je vnímat svoje pocity a svoje potřeby. Já vůbec ani nevím, co mě baví. No tak je nejvyšší čas to najít. Ať už je nám 20 nebo 50 nebo 70, tak nikdy není pozdě si tyhle otázky začít pokládat. A v tomhle ohledu já mám pro ženy krásnou podporu v kurzu Láska je tvůj zdroj, což je o právě takovém hlubokém ukotvení se v sobě. Je tam léčení vztahu k vlastnímu tělu, vnímavost vůči vlastním pocitům, tak abychom je nepotlačovali, aby pro nás byli moudrým rádcem, abychom sami sebe přijímali v láskavosti. A současně jsou tam i krásné léčivé procesy na vztah s maminkou. Náš vztah s maminkou, maminka nemusí dělat nic. To je o nás, o našem postoji, o našem přístupu. Dokonce maminka ani nemusí být naživu. Jo, jde o tom, jaký my k ní máme vztah, nebo s jakou emocí na ní myslíme. A tohle můžeme měnit a tvarovat. No a čím větší tam máme lásku a soulad, nebo takový smír, a tím silnější a svobodnější jsme i my sami ve svém životě. I když vím, že pro hodně žen tohle je těžké, že zažili mámu, která je nepodporovala v životě, která je různě manipulovala, nebo jakmile zvednou telefon, tak už spouští nějaký výčitky a tam si říkáte, jak to mám udělat, jak mám být v pohodě, kromě toho, že jí nezvednu telefon. Ale věřte mi, že to jde a že často i skrz tu změnu sebe se něco změní i na druhé straně. A i kdyby ne, tak minimálně vytvoříte větší svobodu pro sebe. Tak tohle všechno, to je kurz Láska je tvůj zdroj, který doporučuje všem ženám. Ať už jste ve vztahu nebo bez vztahu, ať je vám 20 nebo 70. Tohle je velmi důležitá součást. Ty témata, které tam jsou a ta cesta, kterou procházíme, je obrovsky důležitá. Život měnící cesta ženy. Takže do toho bych vás taky pozvala, protože vám to dá
víc stability, víc klidu. A právě i třeba v těch partnerských neshodách, jo, kdy partner kvůli něčemu, já nevím, vyšiluje, soptí, dělá něco, co by nás dřív zbořilo. A najednou po téhle zkušenosti my najednou máme v sobě takový klid, uvolnění, vnitřní pevnost. A víme, že jsme třeba smutný, to ne, že byste jako najednou chodili, prostě nic by se vás nedotýkalo. Ne, cítíte, procházíte třeba i životní ztráty, ale nestrácíte životní stabilitu a máte vůči sobě takovou jako jemnost a vnímavost. A vlastně to je to, odkud čerpáte ten klid a sílu, protože cítíte, že máte sebe. Jo? A tohle vnímám, že je strašně důležitý, protože my ženy jsme se do velké míry jsme byli trénovaní, aby jsme byli bez sebe. Jo? Takový jako podívej se na sebe, jak se chováš. To znamená, podívej se na sebe zvenku. Podívej se na sebe očima někoho, kdo tě posuzuje. No podívej se, jak vypadáš. Jo? Ať už je to v dětství, jako že jsi se zašpinila od čokolády, anebo později, jež, ty máš zadek, je, ty seš tohle, je, ty seš tamto. A díváme se, cvičíme se, abychom sami sebe viděli zvenku a posuzovali se často velmi krutě. A to nám obrovským způsobem ubližuje. A tenhle jako vlastně uměle vytvořený návyk, ten vnímám, že je velmi důležitý přeměnit a znovu dosednout zpátky do sebe. Jo, že nejsme my ty, který se na sebe díváme zvenku a posuzujeme se a vyčítáme si, jo, to jsem blbá, to jsem kráva, to jsem zase pokazila. Si pamatuju, jak jsem jednou byla někde nakupovat a v obchodě byla se mnou paní, zazvonil jí mobil a z kontextu bylo poznat, že ona měla být na nějaké schůzce a nedorazila tam. A říká, já myslela, že je to až v 10 a ono to bylo už v 9. No to jsem teda blbá, to já jsem to pokazila. A asi 5 minut nebo několik minut do toho telefonu mluvila o tom, jak sama sobě nadávala, mě z toho úplně bolelo u srdce. Pak ještě položila telefon a znovu ještě sama sobě nahlas nadávala. A tyhle věci, s tím se nenarodíme. To není naše vrozená jako nějaká kvalita. To jsou většinou slova, které slyšíme. Velmi často je slyšíme od svých rodičů, který třeba takhle, protože jsou frustrovaní, protože neví kudy kam, si můžou vybíjet zlost na nás jako dětech. A my jako děti jim bohužel často uvěříme a vlastně to vezmeme na sebe. My si nemyslíme, že náš rodič je špatně. My si myslíme, já jsem špatně, se mnou je něco špatně. A samozřejmě je to velmi bolavý a tenhle vzorec se pak propisuje dál do našeho života, dokud se nevydáme na takovou tu cestu. OK, tohle se mi úplně nelíbí. Tomuhle nechci věřit. A začneme to měnit. A ono se to mění nejenom v hlavě, uvědomění je první krok, ale potřebujeme, aby to prosáklo do našeho těla, do toho prožitku a tam najednou se mění váš život. Tak na to je taky hezký se podívat. Tak já věřím, že vás to povídání inspirovalo, že možná hodilo takový nový úhled pohledu na témata, který procházíte nebo který prochází někdo z vašeho okolí. Určitě můžete tohle video i sdílet, pokud máte pocit, že by někomu mohlo být prospěšné. A ty zdroje, o kterých jsem mluvila, na mém webu denisapalečková.cz najdete video seriál zdarma 3 klíče pro naplněný vztah. Odklikněte se k tomu hnedka z úvodní stránky. Jinak jsem mluvila o kurzu Retreat pro páry, což je partnerský víkend, který můžete navštívit buď to naživo, anebo i na dálku se na něj dívat z domova, protože některé ty víkendy vysíláme. Mluvila jsem o ženském kurzu Láska je tvůj zdroj, který aktuálně provázím jednou za rok. A tak záleží, kdy se díváte na tohle video, protože někdo se dívá čerstvě, někdo se bude dívat za půl roku, za rok, tak se podívejte na web na aktuální dění a termíny. A ještě bych v souvislosti s tématem, o kterým mluvím, doporučila takový minikurs Přepis limbického otisku, který se hodně zaměřuje na léčení těch našich vnitřních zranění, která vznikla v dětství, která souvisí třeba se vztahem rodičům nebo s tím neladem, který mezi sebou rodiče mohli mít, nebo to, že tam nebyli fyzicky, psychicky a podobně, souvisí velmi s naším seberozvojem, seberealizací a takovým vnitřním klidním nastavením sebe. Tak to jsou další zdroje, každopádně věřím, že už z toho, co jste slyšeli, si pro sebe něco odnášíte. Přeju vám, aby ve vašem životě bylo hodně radosti, hodně lehkosti, hodně lásky a určitě vám přeju, abyste ve svých vztazích zažívali podporu a vděčnost
A i když vůbec nemusí být všechno pořád jenom růžový, to po sobě nechtějte, ale abyste měli takovou tu základnu vnitřního klidu a pokud je to ve vztahu, tak i toho vnitřního propojení, i když se tam občas objeví ve vztahu mraky, tak abyste se ale vždycky dokázali znovu vrátit k sobě a nechávali otevřená srdce jeden pro druhého. Tak vám držím palce a budu se těšit zase na viděnou.